Dalším dětským pořadem televize Noe je Divadélko Bubáček. Jsou to pohádky, které napsali sami diváci a naši loutkoherci je hrají s loutkami. Potom tam můžete také hlasovat, vyhrávat. Ovšem to hlavní, co v tom pořadu je ten smysl, že můžete své rodiče a děti namotivovat, aby neseděli u počítačů, ale hráli si pohádky a ukazovali si dobré věci. A já bych zde nyní ráda pozvala autora tohoto pořadu a je jim pan Martin Menčík. Dobrý den. Tak, pane Menčíku, ono je to tady docela takové gala. Vy jste krásně oblečen, připraven, ovšem tady ta bedna, troufám si říct, moc gala není. Tak proč ji máte a co to je? Tak to není obyčejná bedna, to je loutkové divadlo Interbubák Classic, na kterém vlastně je celý pořad Divadélko Bubáček natočeno. A zároveň mám ji tady proto ne z reklamních důvodů, ale proto, že je to hlavní cena tohoto pořadu, která dneska bude předána. Mm-hmm. Tak abychom ještě osvětlili komu, jak, proč bude předávána, mohl byste trošičku vysvětlit, jak to divadélko a celý ten pořad vlastně funguje? Tak ten systém toho Divadélka Bubáček je celkem jednoduchý. Televizní diváci nám pošlou do pořadu svoje pohádky autorské, což je asi ta nejtěžší část, a potom zkušený tým tady lidí z televize Noe vlastně z toho udělá televizní pohádku, která je odvysílána, a když jsou už odvysílány všechny pohádky, vyvěsíme tyhle pohádky na web, kde diváci můžou hlasovat, která pohádka je nejlepší, a ta nejlepší pohádka vždycky té dané série vyhraje tohleto divadlo. Dobrá, a teda byla 2 kola. Ano. A máme nějaké postupující do 3. kola. Ano, během druhého kola vlastně zase lidé mohli psát pohádky do 3. kola a my dneska vlastně máme 10 postupujících pohádek 3. kola. Mohl byste nějaké prozradit, nebo jejich autory, nebo nějak nalákat? Abych samozřejmě mohl, ale radši požádám vaši kolegyni o to, takže to přečtu sám. Dobře. Neodetřeme tady všechno. Moc dobře nečtu, ale zkusím to. Takže první pohádka Adéla Drmotová o veveřice Hubatince a neb co se tenkrát v lese událo. Druhá pohádka je od Anny Miškové, jak urbanovská princezna neprohloupila, když přišla pozdě. Třetí pohádka od Lucie Pilařové, Skřítek hrom do police. Čtvrtou pohádku nám poslala Jana Vránová o pejskovi, kočičce a napraveném vlkovi. Pátou pohádku Ludmila Frištenská o sněhulácích. Šestou pohádku máme od Michala Šuraba, Vodník z Proskovického rybníka. Sedmá pohádka od Adély Haškové, Moje putování vesmírem. Osmou pohádku od Radka Habáně, Princ za 18 a princezna bez 2 za 20. Devátá pohádka Jáchyma Pivovara, Strašidlo z Proskovického mlýna, a poslední pohádka od Dalibora Matušinského, pohádka o výletu na hrad. Tak je vidět, že se máme na co těšit, na dalších 10 pohádek. A my bychom se teďka z bezpečnostních důvodů, aby se má kolegyně se svými šaty nepřerazila o tuhle krabici, té krabice měli zbavit. A to uděláme tak, že vyhlásíme teda... Ano, včera jsme vlastně uzavřeli hlasování druhého kola. Já z radosti teda můžu oznámit, že vítěz druhého kola je i celkovým vítězem obou 2 kol absolutním, a proto mu předám tohleto divadlo Bubáček. Vítězem druhého kola je teda pohádka číslo 7 od Markety Jurišicové o Honzíkovi a Líném Pantátovi. Blahopřejeme. Zároveň jsme včera ještě večer vytáhli vlastně telefonem výherkyni z domu, nebo respektive z porodnice. Takže máme ji tady mezi sebou, čerstvou maminku. Já jsem velice rád, že jí můžu předat tohle divadlo. Blahopřeji. Děkuju. Já vám děkuji.